Výprodej skladů! Přesně tak lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka anebo na stránce www.vendalieshop.cz. A zároveň, ale nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladů, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct a teď už si lidi užijte videjko. Čus se šuvrejka, dneska další videjko z dalšího Minecraftu a dneska tady máme pokračování z CraftGoda, což mám dát minihrá, ve který si hrajeme na boha a momentálně teda musíme vykraftit úplně kompletně celý svět, abychom ho prostě úplně totálně udělali, ale chápeme se prostě, je to teda ta minihra dělaná podle hry na mobil, nebo myslím, že to bylo tehdy na počítače, jmenovalo se to nějak jakože něco God a pak ještě něco Devil, prostě že jste si tam mohli craftit různé určitý věci, jako vaše z různých elementů a mohli jste prostě vytvořit svůj vlastní svět, no chápeme se, svůj vlastní planetu a kraftili jste si to tam prostě. No a dneska teda budeme pokračovat dál, my jsme se mu táčku dostali mu do tohohle území, kde mu táčku tady máte dát čas. Takže já jsem si říkal, že ten čas už jsme minule si udělali, takže bychom si reálně ten čas mohli už rovnou teďko sami udělat. Koukám, že tady máme nějakýho týpka, který na nás kouká. Dobrý den pane, koukáte na svého boha? A lidi, ještě samozřejmě předtím, než to tam takhle hodíme, tak určitě nezapomeňte hodit like a pokud tady bude samozřejmě, dejme tomu třeba nějakých 800 likeů, tak uvidím, že se vám toho strašně líbí a bude to parádní, takže určitě hoďte ten like a jo, jdeme se do toho pořádně vrhnout, dáme tady teda čas a momentálně teďko čas už máme dostupnej v těch čestkách a můžete si všimnout, když jsme tady dali ten čas, takže se tady nám tady teďko udělala tráva. Takže to je celkem cool, že se nám to tady takhle jako dál jako rozšířilo, jako ta tráva a podobně. Jsem celkem za to rád, ty krásno, takže tady to máme. Já se ještě chci rovnou kouknout tamhle nahoru, jestli tamhle nahoře něco není, protože mám takový dojem, že jsem tam něco viděl. Co je vůbec tady? Tady mám toho ptáka, jasně. To zatím nic, tady máme teda toho, ten barák. Ten barák jsem vlastně taky chtěl udělat, jak jsme to teda říkali, že kdybychom lidi udělali teda stone plus lávu, ne, počkej, jak jsme to říkali, láva plus voda, ne, já potřebuji ty briky, to je to, co potřebuji, i když já nemusím tady takhle řešit, jak vykraftit briky, protože my už jsme na briky přece přišli někdy, ne? My jsme na briky přece přišli, podle mě už je máme i v čestce. My jsme je měli minulé, takže já jsem se v rychlosti podívat, jestli jsme teda, jo máme tady briky. Rovnou to teda zkusíme, dáme, že jakože člověka a brick a máme, aha. Vy máte továrnu, tak to by mě fakt nenapadlo, no tak to teda jako to je docela dost na prd teda. K čemu nám bude továrna, když nemáme ještě ani barák, co to sakra je, hej, jako, jak chcete udělat barák, maximálně mi napadá, že možná jako ze stromu, počkej, hele, vezmeme si strom, takhle, a když vezmeme člověka a strom, co to udělá, vůbec nic, ale když vezmete strom a dáte mu třeba jakože takhle vodu, tak to tak nedělá nic, zemi, taky ne. Když dáte vzduch, taky ne, protože jak potřebujete dostat to dřevo z toho, tak já jen přemýšlím nad tím, jak to sakra udělat. Oheň taky ne, cloud taky ne, tak kurně, jak chcete udělat boha ze stromu dřevo? Jak udělat ze stromu dřevo? No se sekerkou, že jo? Ale když to máte sekerku, jak ji chcete vykraftit? Jak chcete sakra tohoto pořežit? Začíná být komplikovaný lidi, jak sviň, protože nevím, co reálně teď máme dělat dál. No ale, uděláme to jednoduše. Teďko necháme tu zónu bejt a půjdeme se kouknout ještě momentálně takhle vedle, jo? Tady po této vodě, koukneme se, co máme teda přidat momentálně teďko tady. Tam nahoře už jsme na to taky koukali, tam byl teda oheň a koukneme se na tu zónu. Co máme tady? Takže, sandstone. OK, tak když dáte sand a dáte stone, tak bychom tam měli logicky dostat sandstone, ano. Takže máme sandstone, tohle bude taková poušť, předpokládám. A myslím si, že se mi tady teda někde odemkli, že bychom tady teda měli dát dokonce i písek, protože písek teda už máme, jo, takže ten by, jo, tamhle, sand, přesně takhle. Písek, šup, dáme ho sem. Písek už tady taky máme, to logicky, to je prostě poušť, chápem se, no. Takže toto máme, dál, abychom se dostali dál, tak potřebujeme farmera. Farmáře nějakýho, dobře, tak to bude celkem taky zajímavý. Hele, potřebujeme kaktus. Fú, jak chcete udělat kaktus, lidi? To vůbec nevím. Jak chcete udělat kaktus? Potom potřebujete kytku, plant. A tady potřebujete teda noc. Dobře. Jak chcete udělat noc? Jak jsme udělali minulé to slunce? Já vůbec nevím, jak jsme dělali minulé to slunce, já už to nepamatuju. To je hodně špatný, Já vůbec nevím, jak jsem dělal minulé to slunce, já si to fakt nepamatuju. To je něco teďko bouchlo, nevím, co to sakra bylo. Hele, rain, můžeme udělat, máme rain, ok, máme, ten už máme hotovej, takže tady na této poušti teda bude déšť. Zajímavý. Kartografie, to jsou mapy, to teďko dělat nemůžem. Water, ok, tady můžeme dát, takže dáme sem vodu a máme tady takovýhle krásný v vozovkách moře, no chápem se. Zajímavý, ok. Můžu takhle tím procházet. O, želvu se můžete dát, zajímavý. To teda taky nevím, jako co dál. Hele, tady máme taky něco, takže koukneme se. Life. Ok, takže můžeme dát teda udělat život. Jak jsme dělali život? Pomocí energie a vzduchu? Ne, to byla země. Ne, taky ne. Tak dirt, taky to nebyl dirt, tak energie plus voda, jo, energie plus voda a máte život, takže ten dáme sem. Oh, jasně, ve vodě se vám prostě vytvoří život, chápu. Nic víc, nic míň. Dobře, koukneme se, co máme teda tady ještě, co máme tady, máme teda fish, ano, to tady můžeme taky dát. Rybičky! A... co tady dál ještě můžeme dát? Jako fakt musím říct, že dneska toho tady dáváme hodně, protože my jsme si to taky minule předkraftili hodně. Lodičku. No lodičku teďko nedáme teda, my jsme si to předkraftili právě celkem dost, takže aspoň to tady takhle můžeme užít, jo, takže to jsem rád. Vypadá to zatím, že v této lokaci je to momentálně všechno, co můžeme momentálně udělat. Je to velká škoda, že víc to tady zatím teďko dát nemůžu, ale hold, to je ono, jako jo, jako... já, vy potom můžete takhle chodit, tak to je cool, takovýhle mostíček. Dobrý, tak jo, hele, to bychom taky měli, můžeme se ještě když tak kouknout tamhle nahoru, jestli náhodou se nám tam něco taky jako neodemkne. Když my si máme u sebe nějaký jako věci, chápem se, třeba ten mat, ten ještě u sebe teda jako furt stále máme a to podle mě bude úplně totálně někde jinde. Na to se musíme potom někdy jako ještě podívat. Podle mě nějaký jiný lokaci, protože těch lokací tady máte celkem 6, který máte udělat kompletně všechny, abyste to měli hotový. Tak se můžeme kouknout tady teda dolů, jako aby jsme teda zjistili, jestli to je teda ono nebo ne. A jsem na to celkem zvědavý, hele. Tak, co tady máme jako první věc? Ukaž. Stone, ok, tak dáme sem stone. Stone tady máme, stone už máme dávno odemknutý, takže to nebylo jako nic extra těžkýho. Tamhle teda můžeme dát další věc. Co to teda dále bude? Dirt, ok, takže znova dirt. Znova ti dám sem dirt, jsem celkem jako reálně zvědavý, proč jako takhle dávám bez jako stejné věci, jo. Work, jakože práce? Jako proč mám sem dávat jako práci, jako jak mám sakra vymyslet práci, to je jenom pojem. Ice, led, ty kráso. No, ty jak má to udělat led? To vůbec nevím, co to je, hej. What? Tohle bude celkem ještě zajímavý. Když použijete možná tlak, ne. Ale jako fakt na féra nevím teďko. Jak máte udělat sakra pojem práci? Jak máte udělat práce? Když to je pojem jenom, jako maximálně, že vezmete člověka a dáte mu prostě hůl nějakou, tak to by možná jako fungovalo, ale... reálně jako nevím, jak to chcete prostě spojovat tohleto teda. To fakt nevím, no půjdeme na začátek. Půjdeme na začátek, třeba nám něco teďko se pomůže tím, že tady koukneme teda jako na tohle tu tabuli. Co už máme vykraftěnýho a co můžeme když tak použít. No... tu noc by to chtělo, ty kráso. Koukám, že noc plus hodiny. Co když dáme slunce plus hodiny? Stane se něco? Když dáme slunce s hodinama? Že by to mohlo právě vytvořit tu noc, víte co? Ne. nevytvoří. Ohledně té práce mě ještě napadla jedna věc, že bychom třeba mohli vzít člověka a dát mu energii, protože jako když člověk má nějakou energii, tak ji chce nějak jako, víte co, chce ji vydat. A to je ta práce možná. A, aha, a logicky to tak taky je, takže máme práci. Skvělý. Nic si neříkat, ale work bychom tím pádem mohli teda tam takhle zandat, aby se nám neustále začalo teda spavnovat. A potom teda s tou prací by mě potom napadlo, že bychom třeba tu práci nebo něco bychom mohli spojit právě s tím stromem, aby jsme získali právě to dřevo a potom bychom mohli mít teda jako další materiál, abychom takhle mohli dál pokračovat. Takže zkusíme to potom nějak takhle hezky spojit a uvidíme, jestli to teda bude fungovat. Já teď tady tu práci tam teda dodám a budu doufat, že to jako bude fungovat. Právě, aby jsme ji museli vytvářet, chápeme se. Hele, práce. OK. Počkej, takže tohoto bude město. Jasný. Hele, takže factory. Hele, rovnou tam hodím factory. Oh, yes. Už sám to tady začíná takhle to tvářit, hele, nebo stavět, hele, brick. Rovnou glass, rovnou tady můžeme udělat taky, takže dáme tohleto a oheň, takže máme glass, super. Metal, máme, takže super. Wow, takže máme asi první továrnu hotovou, ne, vypadá to, že ne, vevnitř ještě hotová není. Vůbec to nevadí, hele, battle, jakože souboj potom, no, hele, jdeme teďko, no počkej, ještě ten pressure, to je ten tlak, bychom možná mohli tady dodat. Plant, wheel, jakože kolo, tady to někde bude, cože jo, light bulb, oil, electricity, takže elektřinu už taky můžeme za chvilku dělat. Tu zatím teda taky nemám, wheel, kolo, nic, paper, wood, no wood nemám jako, to bych chtělo. A tady mám tady všechno, takže tady už máme teda první továrnu, ve který prostě můžeme takhle dál tvořit další věci. Ale dobrý, hele, takže teda zkusíme teďko vytvořit teda, mohli bychom si vytvořit nějaký nástroj, třeba jako právě z toho metalu mi to teď jako napadlo, že bychom možná mohli třeba spojit práci a ten metal, jestli to náhodou neudělá nějakou zbraň, jo. Co prostě, jakože z práce jste si vytvořili prostě svoji vlastní nějakou zbraň, jakože prostě nějakou věc, se kterou můžete něco jako zase vytvářet. No hele, zkusíme to, jo, vezmeme si tady věci, přemýšlím, kde to teda tady zase momentálně máme, hele, metal a práce, OK, tak schválně, hop, počkej, kurňa, já jsem to chtěl hodit, a tool, máme nástroj, super. Takže když spojíme nástroj a strom, máme dřevo lidí, konečně je to tam, skvělý, takže můžeme tam teda konečně dát to dřevo a mě napadlo, že spojíme třeba ještě člověka se dřevem. Oh, nice, spojíme člověka se dřevem, možná by mohl mít jakože dřevěný barák, mě napadlo, hele, co takhle to takhle krásně jako spojit, takhle, dřevo, super, a dáme tam jakože člověka a dřevo, a je to tak, máme lidi, máme krásný baráček, nádhera, jako musím říct, že jako musíte na to jít prostě logicky, jako musíte prostě ty věci prostě spojovat, občas se jako na něčem zadrhnu a chvilku mi to trvá, než mi to dojde, ale yes, je to tam, ale prostě jako musíte prostě na to nějak přijít, jo, logicky, musíte vždycky na to nějak přijít. Hele, bird, toho ptáčka, no třeba ptáčka nevím jako jak vytvořit, jako to mi vůbec jako nenapadá. Prostě pták, něco prostě se vzduchem, nevím. Nevím, jako nic mi nenapadá, je to úplně totálně na prd, jako co si budem. Tak jo, tohoto bychom teda měli, takže bychom teda mohli vytvořit nějaký teda další elementy. Třeba tu elektřinu, jak chcete vytvořit elektřinu? Já vůbec nevím. To je trošičku jako problém, jako já vůbec nevím, jak vytvořit elektřinu, vůbec ale jako, až jako je to hodně špatný. Koukneme se ještě tady teďko vedle, jak jsme tady teďko byli, protože mám takovej dojem, že jsme tady teďko mohli dát nějakou věc, kterou už dávno máme, takže se na to koukneme, jo, hele, koukneme se na to, co tam máme dát, farmáře, tak to nemáme, no. To jako fakt nevím teda jak jako udělat. Škoda, že se nemůžu Cčkem přibližovat jako v Optifine, abych si nejradši přiblížil, aby jsme nemuseli furt chodit sem takhle a říkat si, jo, to mám, to nemám taky, takže z dálky bychom se na to mohli koukat, to je škoda. Hele, boat, to už bychom reálně mohli udělat, jakože loď možná, ne? Night, tu noc stále nevíme, dobře. Teď vůbec teďko reálně nevím, jako co teď máme taky dělat, už to taky nepamatuju zase. No se omlouvám, tyjo, ale musím si to občas takhle jako prostě furt neustále jako objasňovat. Kartografie taky nevím. Tak jsem se lidi ještě vrátil teďko tady do té ohnivý zóny. Concept getting a sword before creating warrior. Aha. Vrátil jsem se zpátky do té ohnivý zóny, protože vím, že jsme tady někde měli, že sem máme dát tu energii. Jakož energii už máme, tak bych jim sem někam jako reálně mohl hodit a třeba by se nám jako otevřel nějaký další věci, že jo. Flight, no lítání, to fakt jako teda nevím, jak vytvořit udělat, jak vytvořit lítání. To vypadá by to možná ten flight by se měl dát právě s tím na toho ptáka, víte co, že he, energie, aha, super, já jsem čekal něco jako jinýho, že jste ji udělali, dobře, takže energii aspoň máme teda otevřenou, ale co dál, já jsem trošičku očekával jako víc téčko, takže je to celkem škoda, že to víc téčko není. Tool, počkej, tool už máme odemčenej. Tak přemýšlím, jak se teďko dostat nahoru, tool máme odemčenej, takže můžeme si ho tam instantně dát. Počkej, já jsem ho, jasně, já ho no víš, odemčenej, já ho mám jako vymyšlený, že jo, takže já potřebuju tohleto a člověka, že jo, takže člověk je tady, logicky, nebo počkej, to je vlastně to dřevo, tak my potřebujeme ten metal, že jo, kde je metal, tady, tak, super, máme metal, takže šup a šup, tak nebo ne, počkej, ha! Máme elektřinu, úplně náhodou lidi jsem vytvořil elektřinu, takže super, skvělý, tady máme ten tool. Nice lidi, máme elektřinu, tu můžeme tam potom taky dát, takže tool se nám odemknul, úžasný. Nám se tady odemkly doly, můžeme si vytvořit torčku. Jak chcete udělat torčku, jako to by mě celkem jako zajímalo. Takhle, aha, nice. Tak máme torčky, krása a můžeme jít tady do dolů. A tady můžeme udělat koul. Jak chcete lidi udělat koul, když dáte možná oheň a voda, tak by se mohl vytvořit jakože, no to ne no. Jak chcete, možná když dáte na dřevo tlak. Uděláte papír, oh nice, lidi máme papír, tak to by mě nenapadlo. Diamant, můžeme vykraftit potom. Sejra, co? Proč sakra sejra, to by mě jako fakt nenapadlo, proč sejra? Netopíra. Já koukám, co tady všechno lidi je. Spider dokonce. Skeleton. Mushroom kráva, nebo mushroomka a rail potom. Wow, jako je to tady strašně moc, jako co můžete vykraftit, já úplně zírám, jako. Ono jako asi fakt jako to bude, ono jak tam říkali, že tady máte přes 200 kraftících receptů, prostě. Je to strašně dlouhý. Jako, nebo dlouhý, jako je to tady strašně moc, co můžete prostě vykraftit. Škoda, že tady prostě u tohohle občas nejsou ty jako porty, že bychom se mohli prostě portnout instantně nahoru a nemuseli furt řešit, protože já teďko nevím, co mám nahoře, no chápem se, jako jo. Já bych se teďko rád portnout do toho města, abychom tam mohli dát tu elektřinu, ale to je hrozná dlouhá doba, než se tam dostanete. Lidi, udělali jsme ještě forge, čušte na to. Oh nice, já úplně taky random to tady prostě to tady spojuju prostě, aby to třeba nějak fungovalo a máme forge. Nice, a v tom případě můžeme udělat anvilku metal, ten můžeme dát sem. Easy. Furdenska, tu jsme vytvořili, prosím vás, jak? To bylo pomocí stoneu a jo takhle, ok, máme furdensku, tu dáme sem. A ještě něco, co tady teda máme, teda envilku, jo, envilka mě maximálně napadá pomocí jako prostě kovů a tý furdensky nebo něco takovýho, jo, protože jako, nebo dát energii a tím dostanete tu elektřinu, tak to je divný, nebo tu práci a kov, jo, tím dostanete tool, když dostanete, ne, taky nic. Jsem třeba myslel, že tím můžete jako taky něco takhle vykraftit, něco novýho, že jo. Co můžeme schválně zkoušet, typovat, co z toho jako reálně takhle vznikne, když tam budeme dávat takhle různé věci. Ale, máme kolo, yes! To taky můžeme dát do toho města, to se taky celkem hodí. Už nevím, co jsme tam měli předtím, ale nevadí. Tak tady na tom teďko asi kašlem a půjdeme teda do toho města ještě momentálně, ať to tady teda uděláme. Musím říct, ty skokance, jak tam nemáte žádný ten foldem, ještě taky dope hrozně, sakra, umřu. A pak nakonec, vlastně neumřu, je to v pohodě. Jaký jako zvláštní. OK, takže co máme teda dát sem? Plant, to teda nedám nic, tady můžeme dát teda to kolo. Což je jako divný, jak tady teda jen takhle posazený to kolo. Paper, ten můžeme teda taky sem dát, super. Papír, dřevo sem můžeme dát. Teď to bude teda to bude papírna, jasný. Tak to je cool, to se mi líbí celkem, že takhle máte jako v úzovkách papírnu. Ještě by to teda chtěla tu elektřinu, aby se tady měli teda světlo, takže tam jdeme dát tu elektřinu. A to by mělo být electricity tady. Super, hele. Já jsem se, že to můžeme nějak zapínat, tak evidentně ne, ale máte teda všude tady jako světlo teda. Teda... Krom tady, počkej, můžu to zapnout? Tohle je fakt divný. Tam podle mě chybějí bloky. Tam chybějí podle mě bloky. OK, light bulb nebo oil, OK. No, počkej, potřebujeme teda elektřinu a když vezmeme elektřinu a sklo, tak bychom z toho mohli vytvořit přece nějakou jako svítilnu, to by mělo fungovat, ne? Nebo něco takového? Proč by to nemělo fungovat, víte co? Hele, elektřina a sklo. Schválně, dáme to dohromady, jo, uvidíme, co se z toho mundáčko jako udělá. Hele, sklo... Elektřina a máte light bulb, přesně tak, jak jsem říkal. Easy. Tak proto tam možná chybějí ty bloky, protože vy tam máte dát takhle žárovky. Logicky. Mně to strašně líbí, jak to prostě jako dává do sebe tu logiku, že jo. Light bulb, yes. Olej teda nevím, jak mám tady teda udělat, to teda se přiznám, teda olej fakt nevím. Ropu fakt nevím, jak vytvořit. A kytky taky teďko nevím teda. Koukneme se, co máme teda ještě tady, podle mě tady budeme mít auto, protože tady máte parkoviště. Jo, auto máte vykraftit. A to bude asi momentálně potom tady teda asi všechno, jak to vypadá. Jsem se hodně zvědavý, jestli potom to auto můžete využívat na to, abyste teda mohli si zkrátit cestu, víte co, to by bylo fajn. A ještě jak udělat led. To je poslední, co lidi bych dneska chtěl udělat. Potřebujeme vykraftit led, nějak na to musíme přijít. Je mi jedno jak, ale musíme na to nějak prostě přijít. Jak udělat led? Led je voda... v jiném skupenství akorát, tak to nějak nemusí být těžký, ne? Přiznám se lidi, na tohle jsem se fakt musel podívat do nápovědy, protože tohoto mě fakt za boha nemohlo napadnout. Vůbec jsem ráně jako nedokázal jako přijít na to, jak tohoto udělat. Na to, abyste udělali led, logicky, potřebujete teploměr. Prostě jakože v uvozovkách jakože změníte teplotu, takže potřebujete teploměr. Takže nejdřív lidi musí udělat teploměr. Potřebujeme člověka, aby jsme teda udělali teploměr. Potřebujete člověka a... Ne, teďko přemýšlím. Co to tam... Ježišmá, počkej lidi, a teď jsem mimo. Protože mám takový blbej dojem, že jsem zapomněl ten recept. To si dělají srandu. Ne, já vím co, jo. Teploměr, člověk a déšť. A máte chlad. No já to myslel, že to je teploměr, on je to chlad. Takže máte cold, ale to není ještě ten ice, který vy reálně potřebujete. Potřebujete vodu, abyste vytvořili teda krásně led. Takže máte úplně totálně zbrusunový zase element, což je super. A můžete ho použít momdáčko na to, abyste teda si udělali zase další most. Takže máte most teďko do nový lokace. A tohle bude teda podle mě asi ledový biom, takže to bude celkem parádní. Můžete tam si udělat takhle, že můžete chodit i tam tudy, takže super, nemusíme to se obcházet, kdyby náhodou. OK, stone, ještě to se můžeme dát, aby se to takhle teda pomalu to tady dali, ať to máme tady pořešený. A co dál, ještě tady něco můžeme dát, prosím, řekni mi, že ještě jo. Řekni mi, že jo, dirt, samozřejmě dirt, ten vám tady ještě taky hodím, hele, šup, hoď ho tam, dobrý. Děkuji, dirt tady máme, co dál? Za chvilku tady na 100% bude sníh, já už to úplně vidím, že tady bude prostě, že dej sem sníh a to bude jako potom jako zajímavý, co si budem. Grass, ten už máme, počkej, já myslím, že tady bude jako led? Nebo jako sníh nebo něco takového, aha, už tam je už tam je snow, no jasný, snow. To bude zajímavý, kraftit to, sníh, protože reálně vůbec nic nenapadá. Budu na to muset přijít, to bude něco s tou teplotou určitě. No ale lidi, to bude pro dnešní videjko všechno, protože dnešní videjko už se fakt blíží jako krásně ke konci. My se uvidíme lidi někdy příště u dalšího pokračování z této mapy, protože tato mapa mě neskutečně baví a uvidíme se příště. Tak zatím, čus.